začátku výstavy Petr Tučný a česká designerská scéna. Tato výstava byla připravena z projektu NAKI 2 Ministerstva kultury České republiky, nazvaného Designéři v českých zemích a československý stavební průmysl. Tato výstava vznikla samozřejmě především díky spolupráci s rodinou Tučných, s Petrem Mikulášem Tučným, synem Petra Tučného, který je spoluautorem velké části, vlastně většiny vystavených prací. A také díky laskavosti paní Gity Tučné, která zapůjčila část předmětů a také zpřístupnila spolu s Petrem Mikulášem Tučný rodinný archiv. Ta výstava, právě protože je připravena toho zmíněného programového projektu, tak klade určitý důraz na jednu takovou velice výraznou složku tvůrčí osobnosti Petra Tučného. A to je důraz na komplexní kvality designu. Na design jako obor, který by měl nejenom přinášet krásné výrobky, jak si je obalit tu technickou podstatu do nějakého krásného obalu, ale řešit ten výrobek komplexním způsobem, řešit ho vlastně po stránce uživatelských kvalit, především se znalostí různých vědních oborů. Přesně takhle Petr Tučný, dá se říct, fungoval i jako designer nejpozději od začátku 50. let.